z mých splněných dětských snů. Je to prostě takový auto, který vyjede všude a má prostě takovou tu nezapomenutelnou masku, ten původní vojenský z druhé světové války. Ten sice teda nemám, ale mám takovej, který ještě se mu podobá, strašně se mi to auto líbí. Když se vyhodí dveře, sklopí přední sklo, tak to je prostě nezapomenutelný zážitek z té jízdy. To se prostě jako v jiném autě nedá.